Čau lidi, já jsem Martin, já vítám u tohle videa. Tohle video je moje první video z Robloxu. Chtěl bych teda z toho udělat takovou sérii a doufám, že se vám to vlastně bude líbit. A vlastně jsme Escape the Obby. Prostě je to Escape Obby, jo. A je to Escape of the Game of Evil. Game of Evil nějak tak. Come on, let's get fit. Ne, já nechci být fit. Vypadni. A s těmi z toho musíme utíkat, ale nesmíme se vlastně teďka toho dotknout. Je to docela fakt blbý. Já se někdy zahraju online s kamarádem. Mohli bychom si zahrát, ale uvidím podle komentářů, teda jestli tam nějaký budou, protože mě lidi fakt nesledují. A co se teďko stalo, když jsem tady nic nešlápl. To je hrůza. Ani přes to první se nedostanu. Prostě jako, já nevím. Pokud znáte nějaký tipy na nějaké takové minihry, tak mi to klidně pište do komentářů a možná to něco z toho natočím, co mi budete psát. Teď jsem se toho ale fakt nedost. Co, já se z toho normálně nedostanu. Vždycky tady. Oh já. Jo, jsem z toho pryč. Aha, to se samo otevřu. Need candy, potřebuji sladkosti, prej von. Candy, to jsou spíš takový bombony, bych řekl. Tak. I want to see legs moving, don't touch the floor or you... Oh, jo. I want what? Já tě chci vidět, po tvých nohách chodit, nesmíš se dotknout podlahy. Neboj si pryč z té hry, já už jakože se nikdy nezahraju. Prý. No, tomu tak můžu věřit, prostě jdu doma je skáču. Omlouvám se za moje parkour skilly, jsem fakt jako blbej skillař. Fakt nic neumím, jo, takže se nedivte, když budu chodit fakt jako pomalu. Že já to fakt neumím. Jsem skillař noob. Oh já. Yeah. Oh, viděl jsem ten parkour. A já tady, že nejsem skvělář. Já mám. Byl jsem ty z toho skákal. Můžete mi to vysvětlit do prdele? Co se stalo? What the fuck? To jako, že jsem spadl z velké vejšky, nebo co? No. To jsou někde životy? Nebo co? Že jsem hned umřel? Nechápu. Divná hra. Ale na to zabavení je jako fakt dobrá. Jak vidíte, mám peckujo frajera, že jo? Ty a to je nějak moc lehký, nějak very easy, ne? Co to je? To je trampolína. Proč mi to sakra nenapadlo? Tak tohle trampolína není, jo, no. Ty vole, hej. Já to nedám! To se nedá! Ty vago. No, podívejte, já se toho nedotknu. A ono mi to počítá, že se teda jako toho dotknu. To je postižený tohle. Tak podívejte, jo, jak tam teď budu skákat, tak v opice. V ringu, no. Dotkl jsem si toho, hoši. Nedotkl, že ne? Ne, ono se mi to prostě musí započítat, jakože jsem se toho dotkl, protože to vymyslel úplně nějaký gejuši, nebo já nevím, kdo to ty vago vymyslel. Že prostě se mi to započítá. Prdl! Nebudu to hrát! Mě seru na to. Nebudu natáčet žádnou sérii.
To jsem chtěl natáčet sérii, ty vole, to jsem taky nebyl. Pořád, dej mi subscribe na tenhle kanál, pořád tam budou ty vole takové reklamy. Nemám rád tyhle reklamy, fakt, hruza. To prdele! Já ten novou a až se přes to dostal, tak to mám novou. Konečně jsem se přes to dostal. Trvalo mi to asi půl hodiny, ale to vůbec nevadí. Po prdele, ani skáka neumím. Ty vole, nesnáším parkour, ty vole, parkour dávaj. Jsou ty vole taky debilové. No. Se rozbiju. Prostě. Jak víte, já mám 3D animaci toho panáčka, ne jako ostatní, oni mají úplně debilního, oni tam mají jenom kostky, jak ty lidi se ani nastavit neumějí. Já ho pak i převlíknu. Nějak majnově. Frajerkově ho nějak oblíknu. Že se to říká frajerkově, že je to tak? Vidíte jo. Já, bitch! Ahoj, those punching bags. Já se do toho pytel teďko nesmím dotknout, jo? No dobře, no. No! No prdele! To nebudu hrát. Tady musím fakt ale úplně opatrně. Takže řekněte, dotkl jsem se toho, nebo jsem se toho nedotkl. A říká mi, tohle teďko musíme dokončit, protože se to nedokončíme! Až se vám ozvu, tak se vám ozvu. Dobře, už jsem to překonal, stačí být jenom v klídku, ale teďko toto. Koukejte se na to. U mě tam hned teďko dobije, podívejte. Tak jak já to mám teď udělat? Ne, on je venku! To je hajzl. No, do prdele. To už no, on je alespoň až tam, no. Už mám ještě čas. Jo, dostal jsem se pryč. Jopi. Doufám, že aspoň něco vidíte. Natáčím to přes selfie stitch. Welcome to yoga class. Why is that a giant fat guy? Vítej hodině, jakože v třídě, kde se cvičí yoga. Čekej, je toto. Toto je velký tlustý chlapec. Guy je vlastně chlapec. Pokud umím dobře překládat. Což asi jo, ve škole v angličtině mám pořád jedničky, chodím vlastně do páté třídy. Že je to jakože fakt dobrý. Přesně na nějakou školu vám... Co to v sakra bylo? Jo, že příšera tě snědla, musíš skákat po těchto jídlách, nebo jídlách, jídlách. Nevím, jak se tomu teď říká. Ty vole, každý den jím jídla, nevím, jak se tomu říká, to je divný, ne? Ha, koukneme se na něho. Co to máš, kámo? Co to má? On si zaplatil pravý prachy. No tak to je pěkný, jako debil. Já jdu za ním. Nezajímá mě. Bum, kámo. Bum. Bum, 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 jabra.
Já jdu jenom s tebou, kámo. What? What the fuck? Ty já moc rychlý. Co s tím je? To ani nestíhám! A to jsem právě na 12. úrovni. To se nedá, vám říkám. Jak mám rychle skočit? Nevím. Neřvi. Já bych to asi ukončil. Už točím 11 minut, 1 vteřina. Takže já nevím, já už jsem se takto nemůžu dostat, takže já bych to ukončil. A u dalšího videa s váma loučím. Čauky, mňauky. Hav, hav.